Byl jsem závislý na p***nu a natočil jsem o tom film. Mám trošku absťáka. Furt nad tím nemám kontrolu, pořád. Důvod, proč jsem to udělal? Ahoj, jmenuji se Šimon a rok zpátky jsem natočil dokumentární film o tom, jak se snažím přestat koukat na p***, protože jsem měl s p***em tak trochu problém a byl jsem na něm závislej. Ve filmu to řeším jak se svýma závislýma kamarádama, tak se svojí přítelkyní, tak se svýma rodičema. Procházím takovým velkým coming outem a film se blíží pomalu do distribuce, já nebudu ještě moc prozrazovat, ale sledováním tady toho mýho účtu zjistíte nějaký nový informace o filmu, budu sem dávat průběžně nějaký novinky ohledně filmu, tak ale i nějaký scénky, nebo nějaký behind the scenes, nebo nějaký vystřižený scény vyloženě. Zároveň se budu dávat takový tipy ohledně toho, v čem je výhodný přestat sledovat jaký to má benefity, jaký to má nevýhody. A pokud tě tady to téma zajímá, tak mě nezapomeň sledovat.